Dnes uvidíte. Tak začnou hrát vždycky až potom, co se spawne Piggy, aby to bylo aspoň trošku fair. No. Aby to nebylo zase tak easy, jo. Cože? Ne, já to tam nedal. Já vlastně to můžu takhle očítovat. Se mi líbí. Když je to dá trošičku čí. Čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tu máme další video z Robloxu a dneska tu máme další video z Piggy a jak už jste určitě poznali, tak dneska tu máme opět Piggy build mod. Vím o tom, že v Piggy teďka vyšla jakoby book 2, neboli knížka druhá, prostě nějaké pokračování toho našeho příběhu. Tady to z toho pokračování jsem hrál na streamu, takže pokud byste se na to třeba chtěli podívat, můžete se podívat na ten záznam streamu. Hrál jsem to tam v první půl hodině a kvůli tomu tady taky dneska nejsme. Protože dneska jsem si řekl, že vyzkouším jednu věc tady v Piggy build modu a to zkusit postavit mapu a to postavit nějakou mapu za 10 minut, minutu a 10 sekund. Wow! Jako je dost možný, že už někdo něco podobného natáčel v zahraničí, ale v Česku jsem ještě nic takového neviděl, takže jsem si řekl, že by to mohlo být celkem zajímavý. Jinak tady se nacházím tady na té mé mapy, ze které jsem natáčel video i timelapse, takže pokud by vás zajímalo, jak jsem stavil tady tu celkem dost velkou mapu, tak se můžete podívat na ten timelapse, jinak tady ta mapa mi zabrala asi něco kolem 5 hodin, takže jo, to bylo celkem dost náročný. A pokud by se vám tady ten námět videí líbil, tak určitě nezapomeňte dát like a po případě bych třeba mohl natočit nějaký další díl, kde bych třeba mohl zkusit trošku další časy, třeba řekněme hodina, 30 minut a 10 minut, anebo něco podobného. Můžete mi schválně nějaký časy napsat do komentářů, co byste třeba chtěli a pokud se vám třeba tady z toho video bude teda hodně líbit, tak klidně natočím i pokračování. A to se vyplatí. Teďka jsem se přesunul už na úplně prázdnou plochu a tady teda začneme. Ještě jenom řeknu jednu takovou věc a to je ta, že vždycky, jakmile vyprší ten čas, tak ještě můžu postavit jakoby to, kde se spawne Piggy a kde se spawne hráč. Jako neříkám, že to tam dám po tom časovém limitu vždycky. Uvidím, jak to budu stíhat a od té doby, co jsem tady stavil minulé, tak tady vyšly nějaký updaty, takže vidím, že tady toho je celkem jako o dost víc. Je tady hlavně víc těch itemů. Takže to je nice. A hlavně tady máme i nějaký NPCčka, no, takže uvidíme, co stihneme. A já už to tady nebudu okecávat a zkusím teda postavit tu nejlepší mapu, kterou...
čas mi právě vypršel a nechtěl jsem tady dát ten spawn toho Piggyho a toho hráče, takže to teda ještě napravím, protože to, jak jsem řekl na začátku, tak to tady teda můžu dát až potom. Piggy spawn dám třeba sem a spawn hráč dám třeba tady takhle sem. A takhle teda ta mapa vypadá, vím, jako není to asi žádný zázrak, ale když si řeknete, že jsem na to prostě měl jenom 10 minut a přitom já nejsem tady v Piggy Bill modu vůbec žádný úžasný stavitel a nic takového ani o sobě nechci tvrdit. A jenom teda mám trošku strach z té minuty asi 10 sekund, protože no, to bude teprve trošičku oříšek, no, to bude trošičku náročnější, jako víte, že jsem tady udělal nějaký detail, víte, že jsem tady udělal nějaký oheň, jako nějaký tady položený, to mají být prostě nějaký položený tady cihly, ani nevím, co to má být, jako původně jsem chtěl udělat nějaký barák, teďka to je asi nějaká kůlna, nevím, prostě tak, udělal jsem tady i nějaký to NPCčko, abych prostě využil ten novej update, chápete? A teda, no, už to tady nebudu dál okecávat a pojďme si teda tuto mapu společně vyzkoušet. Tak, protože byl tady tu mapu schopen dohrát dřív, než by se spavnul Piggy, tak začnu hrát vždycky až potom, co se spawne Piggy, aby to bylo aspoň trošku fair. No. Aby to nebylo zase tak easy, jo. OK, no, udělal jsem trošku víc hard mapu, než jsem čekal, takže aby jsme tady nebyli do zítra, tak už začnu rovnou od začátku. A OK, takže tady to teda probořím. Tady si vezmu tu kost, kterou dám, nebo tu kost teda asi tak úplně nepotřebuju. Spíš si, no, i když. Tak už je zase moc pozdě, já se od odsud nedostanu. Dobrý. Na pse dělej. Dobrý tank. Ten teďka zastaví toho Piggyho na těch 20 sekund. Já si teďka můžu vzít ten klíč, žlutej. Tak a tím je vlastně největší problém zažehnat, protože už nemusím jít do té slepé uličky. Tak, ale teďka zase bude další problém, protože si musím jít pro ten hasičák. Ne, on už jde. Ne. Dobrý, jeden už mám uhašenej. Dobrý, mám už i druhý. Zatím vypadá velice nadějně, tady tam ten run. Ne, proč si to se nevzal? Se mi vůbec nelíbí toto. Jo! Ne, já ještě potřebuji kladivo! Já jsem zapomněl, že ještě jsem to udělal tak, aby potřeboval kladivo. Ale tak ta... Cože? Prosím? To jak jsem teďka zandál? Tak nestěžil si. Naschledanou. Tak já si ho teda uložím do... slotu číslo 2, pokud se nepletu, jo? Tak, mám tady teda opět prázdnou mapu. A teďka to teprve začne být pořádně zajímavý. Nebo ne, že by to nebylo zajímavý doteď, ale... teďka to bude zajímavý ještě víc než předtím, protože... jo, napřed si musím rozmyslet něco, jak to postavím, aby se to za tu minutu dalo stihnout. A aby to nevypadalo úplně hnusně. No, OK, už mám asi nějaký jednoduchý nápad, řekněme, bude to všechno z jednoho materiálu. Bude to hodně velký speedrun, ale snad to teda stihnu. Doufám, že mi budete držet palce a no, už to teda nebudu okecávat a pojďme teda rovnou na to. 3, 2, 1, teď. Už mi teda došel čas a toto je teda mapa, kterou jsem chtěl postavit za jednu minutu. Jako víte, že tady nějaký eventy jako mám tady dvě kladiva ze samého důvodu, to jsem se asi jaksi překlik. Tak víte, že tady mám bílej klíč, mám tady ještě teda hasičák,
A ještě si tady dám spawn hráče a spawn Piggyho. No a já si myslím, že teda můžeme jít vyzkoušet moji mapu, kterou jsem vytvořil za jednu minutu. Tyjo, to je tak miniaturní. Mám tady čekat, až se spawne Piggy, jako tady bych to asi fakt za těch 20 sekund dohrál, no, takže aby to zase bylo aspoň trošičku challenge. Jo, a přitom tady mám kladivo jenom jedno. Ono asi se to druhý kladivo smazalo, to vypadá, no. Asi nemůžou být dvě kladiva, to by asi nešlo. Nebo nevím, proč tady to druhý prostě není. A počkám si teda, až se spawne ten Piggy a potom teda začnu hrát, tak. Že nejdřív já potřebuji hasičák. Tak, pokus číslo 2. OK, krása, krása, tak se mi to líbí, pojď. Ne, já to tam nedal. Já vlastně to můžu takhle očítovat. Se mi líbí. Když je to dá trošičku čí. Ne! Tak toto bylo hodně těsně. No, takže toto je teda mapa, kterou jsem postavil za jednu minutu. A pojďme se teda rovnou vrhnout do stavby mapy, na kterou budu mít pouhých 10 sekund. Tak, mám tady zase úplně novou mapu. A tyjo, teďka to bude hodně, ale hodně rychlý. Tak, doufám, že teda stihnu to, co mám v plánu a já jdu teda rovnou na to. OK, tak toto jsem stihl fakt teda extrémně, extrémně ofous, ale jak vidíte, tak jsem si ty dveře dal naopak. Samozřejmě je to kvůli tomu, abych to měl těžší. Vůbec to není kvůli tomu, že jsem je otočil špatně, ne, ne. Tak určitě. Pojďme si teda zahrát mapu v Piggy build modu, kterou jsem postavil za pouhých 10 sekund. Jako chtěl bych říct, že tady ta mapa je samozřejmě velice kvalitní a že zase s mýma schopnostma mi to bude trvat 10x díl dohrát, než postavit. Má pravdu ten chlapec. Ale aby to zase byla trošku větší challenge, tak pojďme si to zase zahrát a všechno se tady spolne ten Piggy. Sice jenom vyzkoušet. Nice. Tak, dohrál jsem teda mapu, kterou jsem postavil za 10 sekund. Klasicky mi to zabralo asi 10x víc času, než ji postavit. Ale teda, myslím si, že to bylo celkem dost zajímavý. A i mě to celkem bavilo, takže pokud to bavilo i vás, tak určitě nezapomeňte dát like, abych věděl, že se vám tady ten koncept videí líbí. A určitě taky nezapomeňte napsat do komentářů, jaké časy nebo jakou challenge tady v Piggy build modu mám zkusit příště. A taky samozřejmě budu rád za odběr, pokud ještě neodebíráte a nechtěli byste přijít o žádné mé nové video. Taky když už u toho budete, tak si nezapomeňte zaškrtnout zvoneček a nastavte si tam všechno upozornění, abyste vždycky byli informováni o tom, když vydám nové video. A samozřejmě je u prvních komentářů největší pravděpodobnost na to, že dostanou srdíčko. A já vám teda mnohokrát děkuji za zhlédnutí a ode mě to už bude teda pro dnešek opravdu vše. Já se vám naučím a snad se vám uvidím zase u nějakého dalšího videa. Třeba tady z Piggy build modu. To je zatím. Čau.